podle scheduling agreementu, kdy je jakoby ten scheduling agreement začíná 3.1 a potom máme ještě druhý agreementy, které jsou jakoby 3.0 a to jsou většinou nějaký toolingové faktury nebo prototypy a tak. Na ty self-billingy nechodí. Tam normálně to je jakoby jako klasické faktury, takže ten zákazník nám i platí pod referencí té naší faktury. U BMWčka se tady ty faktury, co mají ten scheduling agreement 3.0, musí jakoby hlídat na portálu, to ti taky ukážu. A díváš se, že oni jakoby na tom portálu evidují a pak tam i napíšou jakoby předpokládaný datum zaplacení. Takže pak si dávám jakoby poznámky do toho SAPu, abych už i třeba pro sales, když se to jako kontrolují, třeba jo, aby viděli, že tam to je v pohodě a že ta faktura bude jako zaplacená. Jo? Takže to je případ zrovna tady, že tady ta první položka je vlastně naše faktura, tohle je přímo číslo naší faktury a platí tady jakoby nějaký ten tooling nebo prototyp. Jo, potom tady vlastně tohle, to jsou normálně ty self-billingové faktury za ty série. Tady vidíš, že vlastně máme jakoby ty naše čísla dodacích listů. Potom tady jsou nějaké reklamace, které se doplácí, jo, neodčítají si to, doplácejí nám něco. A pak je tady ještě jedna, která nemá nic a tu si najdeme na portále. A většinou ty, co jakoby jsou takhle prázdný, normálně odpočty, co jsou prázdný, tak to jsou většinou reklamace, které se týkají takových přepravních boxů. A ty vlastně neúčtujeme my, nějak se to jakoby, my to nějak neschvalujeme nebo tak, nám prostě přijde ten odpočet, já stáhnu ten doklad k tomu a posílám to na APčka. APčka to pak pošlou na schválení za účtu jakoby k tomu protidoklad a potom, co já, až mají APčka jakoby vystavený ten doklad, tak já si to pak jenom vypáruju s tím odpočtem. Už jsem načetl to konto, jo, super. Takže já začnu, já normálně si vyhledám jakoby tady tu fakturu první, takže to musím normálně tady v tom billing document podle faktury, tak si vyhledám to číslo, jo, tady už mám dokonce poznámku, už co jsem si poznámkovala dřív, že to bude zaplacený prostě 29. Tak hodím si tam zase číslo toho avíza, normálně ten text tím přepíšu. Tady to většinou, když si nejseš jistá, tak prostě jako zkusím prvně vyhledat buď v té referenci, jo, nic mi to nenajde, nebo v assignmentu. Tam mi to taky nic nenajde, takže pak jdu jako kouknout na ten doklad na portál, co to vlastně je, ale ve většině případech to prostě bývají jako tady ty reklamace většinou za ty boxy přepravní, za ten packaging, jak kdyby. Tak, najdu si ještě tady tyhle, to jsou normální jakoby self-billingy za ty série, za ty sériové dodávky. Jo, ty částky mi sedí, takže to je v pořádku, takže si to taky přepíšu. A teď vlastně ty poslední 3, ty reklamace, tak nevím, jestli si včera vybavuješ, když jsem účtovala ty platby, tak jsem tam měla jedno avízo, kde jsem dávala jakoby ty reklamace na ten účet, kdy se to tam to BMWčko vlastně odčítalo. A jelikož nám teďka jakoby něco doplácí, tak je veliká pravděpodobnost, že si to prostě už odečetli a ještě to třeba budeš mít jako na tom kontě. Jo, takže k tomu mi právě bude sloužit tady ten prývberig, takoby číslo. A co já udělám, abych si to jakoby rychle našla, tak já si vezmu ten prývberig a vyhledám se to v tom textu, protože když jsem účtovala tu platbu a účtovala jsem tam ty odpočty, ty reklamace, tak jsem si do textu dávala přímo jakoby ten prývberig z toho avíza. Takže já teďka
to zkusím najít takhle v tom textu. Co dělám, takže si odmažu pár těch koncových čísel, protože ty se jakoby liší, ať už třeba, když mají tu reklamaci, co si odpočítávají, tak mají většinou jedničku na konci a když pak jako něco doplácijou, tak mají jakoby dvojku na konci, takže to je druhý doklad prostě tady k tomu Pillsbury. Tak ještě můžu klidně smazat to PB a nechat si tam jenom ty čísla, dávám to takhle do hvězdiček, aby to prostě hledalo i ty okolní texty, kdyby tam bylo něco jiného napsané. A zkusím to vyhledat. Jo, a vidím prostě, že mi to jakoby našlo, to číslo, co jsem si tam zadala. A když to ukážu takhle vedle, jo, tak můžeš vidět, že prostě to jsou přesně ty částky, které oni si odečítali toho 26. v té platbě za ty reklamace a teďka nám to doplácí. Jo, tady vidíš, že u těch 44, že prostě to číslo 27737, 27737, 803, 70, 11 a pak je tady 02, že jo, a my v těch reklamacích máme 01, že to je prostě k tomu. Ještě prosím tě, Verče, jenom můžu se zeptat, to znamená, že ta reklamace nebyla oprávněná, když to vrací, nebo? Já si myslím, no asi jo, jakoby asi v největším případě jo, ale uvědomili si to ještě oni, jo. Že nám to vrací takhle rychle. Potom, kdyby to třeba tady na tom avízu nebylo, tak to zpracování reklamací, to si pak taky budeme ukazovat, je, že my vlastně, kdyby mi to teďka neplatili, tak já půjdu na portál, stáhnu si všechny tady ty reklamační doklady, posíláme je teď nově jakoby do Readsoftu, do Cockpitu, tam je pošlu, upravím je a pošlu je vlastně zodpovědným osobám, většinou na kvalitu nebo na logistiku, záleží, jakoby, čeho se ta reklamace týká, aby je prostě zkontrolovali. A oni mi potom odpoví, že jo, mají pravdu, zaúčtuj to tady na to a tady na to, prostě Profit Center. A nebo odpoví, že ta reklamace je zamítnutá a ten zákazník to musí doplatit. Když by u nás tu reklamaci zamítli, tak ti k tomu musí poskytnout nějakou komunikaci o tom, že toho zákazníka jakoby kontaktovali s tím, že to není prostě oprávněný, že nemají pravdu a s tím, jakoby, že ten zákazník s tím souhlasí, protože většinou ty kvalitáři jako se domlouvají s kvalitou toho zákazníka, jo, takže jim napíšou, že prostě co jste si to tady odečítali, to jako nebyla naše chyba. A BMWčko by jako v dobrém případě souhlasilo, že jo, máte pravdu, omlouváme se, neměli jsme si to odčítat. A ty pak potřebuješ tady ten důkaz s tím, abys mohla kontaktovat jakoby účetní oddělení BMWčka. Jo, tam jim napíšeš, hele, tady máme potvrzení od vašich kolegů, že tady ten odpočet není správně, prosíme o doplacení, dejte nám vědět, kdy to budete doplácet. Jo, a pak zase, kdyby to byl ten případ, že by to prostě bylo zamítnutý, ono se to většinou táhne, jak kdy, tak třeba po měsíci by ti přišel jako doplatek na to, jo, zase tady jako s tím stejným Pillsburychtem a tak. Tak proto je důležité, aby si je tam nechávala v tom textu, ať si to někde jakoby můžeš filtrovat. A teďka vlastně nám to avízko AI se jakoby ulehčilo tím, že tady to už nebude muset dávat na účet, jelikož to je prostě doplacení jakoby těch stržených věcí, takže si normálně jakoby označím tím avískem i tady ty reklamace. A potom se mi to tam vlastně pak přímo napáruje už v té platbě, až ji budu zpracovávat v tom Febanu. Jo, takže tady ty doklady tam vlastně mám taky a jediný problém tak mám tady s tím dokladem. Nebo uložím s tou změnou. Tak. A teďka, když teda chci zjistit, čeho se to týká, tak potřebuju jít na ten portál. Já teda zapnu BMWčkový portál. Tam si pak taky budu muset vyžádat jakoby přístupy do těch všech.
Tak když se vlastně naloguješ na ten portál, tak to vypadá takhle. Tady mají prostě nějaké jako novinky a různé věci, jo, co to fakt nikdy jako nepotřebuješ si pročítat. Úplně zbytečný. Mhm. Co tě vlastně zajímá, tak jsou ty aplikace, které ten portál nabízí. To je tady v té jako záložce application, takže když já tam kliknu, tak tam jsou ty různé aplikace, se kterými ty můžeš pracovat. Jo, tady, když bych dala OLEPS nebo tak tam rozjede se spousta aplikací pro logistiku, pro všechny možné oddělení, jako co oni nabízí. Já už mám v těch mých favorite jakoby daný to, co já používám. Nejvíc z toho používám tady tohle jsem jenom tak jako zkoušela, jestli by mi to k něčemu bylo, ale moc Mhm. ne. Takže důležitý, co nás jakoby zajímá, je ten e-dokument portál. Takže tady přes ten button start jakoby si to zapneš. Tak až se ti to načte, tak nás tady zajímá vlastně dvě tady ty záložky. Zajímají mě My Documents a potom tady ten Documents Overview. Tam si můžeš stahovat ty doklady. A jako druhý mě tady zajímá tady ty My Reports a v tom je Accounts Payable a tam si zase můžeš hledat ty data splatnosti, kdy ty faktury budou zaplaceny, co si ukážeme pak za chvilku. Takže já půjdu do toho Documents Overview, abych si našla ten doklad, který mám na tom avízu a nevím přesně, co je. Jo, takže já si vezmu normálně to jejich číslo, kdyby toho self-billingu, a tady si ho dám do toho Document Numbers, a ještě se tady jakoby protáhnu to datum, jo, že tady je vždycky jako ze dne na den, ale já nevím, jestli ten doklad už třeba před týdnem jako tam nahrávali nebo něco, takže se tam třeba hodím jako od 1.6. a dám vyhledat. Jo, ten doklad se mi tady najde, tady z toho většinou taky úplně moc nezjistí, že jo, vidíš tady normálně částky a takhle. Co tady se můžeš koukat, tak je ten proces kód, tady jakože to KUF, já nevím, jestli to tady mám ještě otevřený, jo, já jsem tady dohledávala, tady mi Lukas posílal jednou, jako co znamenají ty jejich zkratky těch dokumentů, jo, že třeba když tam je GUA, tak to bude asi reklamace nějaká, to KUF je tak nějaká reklamace, jo, spoustu z nich tam nikdy neuvidíš, jo, ale prostě SBI, takže to je ten self-billing, jako jo, že to byla normálně prostě poslaná jakoby faktura a takhle. Jo, tak to já ti pak když tak přepošlu tady ten seznam těch zkratek, ale když se tak dívám, tak my tam máme třeba to KUF, takže to bude prostě nějaká reklamace. Takže já si to normálně takhle označím, kliknu tady na download. Ono se to teda stahuje v zipu, takže ještě jako do toho musíš jít a rozkliknout si to. Tak. A já, jakož už to znám, tak vím, co to je, protože takovej dobrý, jakoby podle čeho to poznat, je vlastně na spodu tady, nebo pak možná i tady jakoby v tom textu někde, tak bývá něco s Behelter Reparatur. To Behelter Reparatur, to je jakoby slovíčko pro ty gitterboxy, pro ty obaly, jo, pro ty boxy, pro ten packaging, který jakoby oni nějak reklamují. Já úplně nevím, jak to tam je dohodnutý, protože myslím si, že to je nějak, jakoby, že to máme nějak půlený, že my platíme jakoby půlku a oni půlku nějakých těch škod, jo, že ty boxy třeba se nějak poškodí a takový. Takže prostě nám posílají jakoby takhle odpočty na to. Takže buď jakoby to bude tady, anebo to většinou bývá někde tady napsaný. Já se podívám, jestli najdu nějaký jiný. Nějaký starší, ty 6.5 by to mohly mít. Jo. Ještě vlastně tady to je třeba úplně jiný číslo, jo, protože to je třeba 6.5 číslo toho self-billingu nebo té faktury, takže na tom avízu to taky dobrý, kdybys tady měla třeba rovnou, jako tady by bylo to 6.5 číslo, tak je to snad jako 90% šance prostě, že to je ten odpočet tady
za ty obaly. Jo, a ty 6 bitkový faktury to mají teda jakoby tady prostě přímo vypsaný jako v tom. Mají to myslím i... Ne, ty už to v tom spodku nemají v tom textu, ale mají to prostě jako tady v tom popisu. OK. Takže mě Jo, zajímá mě tady to slovo, to Behaltergebühren. Jo, no ještě já ti ukážu teda normální reklamaci, ať stáhnu ještě normální reklamaci, ať vidíš ten rozdíl. U těch Behaltergebühren nebo u těch jakoby boxů, tak nebudeš mít číslo toho Prüfberichtu, jo, protože tady bude normálně jako číslo nějakého dokladu, číslo toho dokladu, ale nebudeš tam mít vlastně ten jejich Prüfbericht. Když ti ukážu normální reklamaci, jako co se týká buď kvality nebo logistiky, tady stáhnu to, co nám jak kdyby doplácí, tak tam právě ten Prüfbericht jako uvidíš. Takže podle toho, jako to je taky dobrý signál toho, jak to rozpoznat. Jo, tohle je jako kdyby normální reklamace nebo doplatek a vidíš, že tady je přímo a je to číslo toho Prüfberichtu. Ještě pod tím. To na těch dokladech k těm boxům vůbec nebývá. Jo, takže já teďka vlastně vím, co to je. Ten doklad si můžu k sobě stáhnout. Ať to pak nemusím si dohledávat znova. Házím si to prostě jenom narychlo na plochu, protože to pak posílám na ty APčka a dál to jakoby nepotřebuju, protože oni to pak jako si evidují v tom kokpitu nebo takhle. Já si teda ještě jako ty doklady a je házím do složky, to se tak dělalo dřív, protože dřív jsem to jakoby účtovala já, že jsme si ty dobropisy na to vytvářeli sami, takže my máme jakoby takovou složku reklamací, kam si už jenom schováváme prostě všechny ty reklamační doklady a tak, kdybys to třeba jako někdy potřeba dohledat nebo tohle, ale ono už je to všechno archivované v tom Readsoftu, kam to nově posíláme. Takže tady jakoby jsou ještě všechny ty hotový nebo nějaký, co nám poslali třeba e-mailem nebo něco prostě ještě archivovaný takhle. Já se teda většinou všechno zpracovávám, až když to mám na tom kontě, jo, takže až mi asi zítra, předpokládám, až si jakoby zítra tady ne, možná až v pondělí, až si v pondělí vlastně jakoby, až budu účtovat tady ten odpočet, jo, z té platby, až to budu účtovat na konto, tak pak až si to zpracovávám, takže pak jdu a pošlu ten doklad vlastně na APčka. Je to jedno, můžeš si to klidně dělat jakoby i dřív, ale třeba teďka by se mi to nějaké zpracování jako dřívějších reklamací vymstilo, protože vidíš, že my jsme včera si zaúčtovali ty reklamace, jo, a kdybych se hnedka včera i zpracovala a všechno tohleto, tak bych si tím jako přidělala práci, protože mi je dneska dopláceli. Jo, takže mi to prostě za pár dní přijde, takže já vždycky jako čekáš. 3 dny počkám třeba, jo, jestli si to tam neuvědomí, že to udělali špatně a nedopošlu nám to, ne, teď si prostě nepřidělávám práci s tím, že to tam jako budu hnedka dělat. Ještě je taková důležitá věc, jenom co ti řeknu, my máme vlastně reklamace dovoleny si sami zaúčtovat do 200 euro. Jo, takže ty, co jsou do 200 euro, nemusíme vůbec posílat na to schválení a můžeme se prostě hnedka odúčtovat a dát pryč, jakoby vypárovat z toho konta, jo, takže já prostě bych tady ty 2 reklamace z toho minulého avíza, prostě jak jsme měli v té platbě, tak bych se klidně mohla už odúčtovat. Jo, ale jak říkám, přidělalo by mi to prostě práci, protože bych pak zjistila dneska, že mi to zase doplácí a pak bych zase musela jako si odúčtovávat ty kredity, co by nám doplatili. Takže vždycky je prostě lepší
tady 3 dny počkat, že fakt jako si neusmyslou, že to nedoplatí nebo tak. Tak jo, takže to máme to avízo. A ještě když máme otevřený ten portál, tak bych ti chtěla ukázat, jak hledáme splatnost těch faktur. Já jdu teda do té druhé záložky, do toho Accounts Payable. A ty se tady většinou můžeš najít splatnost jako všech faktur. Ty se můžeš podívat i třeba na ty self-billingový, kdyby mě třeba zajímaly, kdy jako budou zaplaceny tady ty self-billingy, protože se může stát, oni si většinou to datum splatnosti počítají bohužel od toho, kdy jakoby obdrží ty naše dodávky nebo jakoby nějaký ty podklady k tomu, aby si mohli vytvořit ten self-billing. Takže je možný, že třeba tady ta faktura, tady k tomu self-billingu u nás mohla být splatná už 25.8. Jo. A v tom případě pak se třeba sales ptají jako hej, co s tím je, proč to jako ještě není zaplacený. A ty se můžeš podívat na ten portál a zjistila bys třeba, že tam mají zaevidovanou splatnost až 29. Jo, prostě pár dní po. Takže jakoby ty splatnosti naše a jejich se můžou lišit. Jo. Jo. A směrodatná je vlastně ta jejich. Ono s tím jako nic moc neuděláš. Jo, ono, i kdyby jsi jim napsala, tak jako ty s tím budou rozporovat a většinou to nebývají nějaký extra jako velký částky, jo, že prostě se s tím všichni tady smíří, že to bude chvilku v overdue jako reportovaný a jinak jako pak v pohodě, no. Jasný. Tak když chceš hledat vlastně ty self-billingové faktury, tak to se dává, myslím, teď se nejsem jistá, tady do toho BMW Invoice Number. Stačí tam zadat vlastně tu fakturu, tady jenom ať máš jakoby do dnešního data, tam nechám prostě i minulý rok, jo, a tohle a normálně to vyhledám. Moment. Okay. Jak se to dává do toho Partner Invoice Number? Jo. OK, tak pardon, dává se to všechno tady do toho Partner Invoice Number, jak už jakoby ty self-billingové čísla, tak pak i jako jenom ty čísla našich faktur, třeba k tomu toolingu, jak to pak budeme kontrolovat později. Jo, takže tobě vlastně naběhne ten self-billing a máš k tomu tam jako informace, jo, vidíš ty částky, tady vidíš status, mají tady už napsaný, že to bylo zaplacený. Jo, a co tebe vlastně, tady už je i platební avízo, že jo, protože už to mám na tomhle dám to aktuální, ale tebe zajímá vlastně ten payment date a když to ještě vlastně není zaplacený, tak tady bývá vlastně jakoby v tom statusu napsáno něco payment per due date. Jo, takže pokud je tam vlastně to payment per due date, tak ty jenom sjedeš jakoby dozadu, najdeš si due date a k tomu to vlastně jakoby bude zaplacený. Jo, takže prostě k 29.8. tady mají, že to bude zaplacený. Okay. Takže takhle to tady můžeš kontrolovat. Tak a co je ještě důležité kontrolovat u toho PMVčka, ty se tady musíš dívat na ty toolingové faktury. Ty se dají jakoby snadno vyfiltrovat, my k tomu používáme transakci zase do Open Item. Já když si ji rozjedu, tak zase tady si zadám prostě to BMWčko, to číslo jejich, musím se tady dát tady ty company kódy.
Tak a tady dole jenom kliknu, tady dám jakoby X, že chci prostě všechny faktury, a i ty, co jako teďka nejsou splatný v tomto měsíci, nebo tak prostě úplně všechny, které jsou tam otevřený, a vyjedu si to. Tak a teďka vlastně tady mi otevřou se mi prostě veškeré ty doklady, které jsou na tom kontě jakoby otevřený. A co mě teďka zajímá, tak jsou ty 3.0 doklady, protože ty jakoby musím kontrolovat. Takže tady v tom sales dokument si vyfiltruju jakoby 3.0. Jo, a otevřou se mi tady ty faktury, které vlastně nejedou přes ten self-billing. Jo, takže u těch musíš kontrolovat, že je to BMW na tom portálu eviduje, a pak si tam vlastně i jakoby dopisuješ ten text s tím očekávaným jakoby datumem platby. Takže co já můžu udělat, je, že se to jenom vezmu ty faktury tady na to konto. To přijde takhle přehlednější a pak to tady i jakoby přepíšeš. Takže to je vlastně ta, co už jí máme na avízu. Tak půjdeme zkontrolovat tady tuhle. Takže já zase vezmu prostě to číslo naší faktury a hodím ho na tom portálu tady do té kolonky a vyhledám to. Tak, fakturu mi to našlo. Jo, tady vidíš zase částky. To většinou, že myslím, že u těch toolingových se to neliší, že tam je ta cena jako vždycky prostě stejná. Myslím, že se mi nikdy nestalo, že by to nesedělo. Tak a tady vlastně máme ten status, máme tady to posted payment at due date a mě teda zajímá, kdy oni mají ten due date, takže jedu dozadu si najít ten due date a vidím, že oni to budou platit asi 1.9. Jo, takže já teďka jdu a hodím si tady poznámku, že platba jakoby 1.9. Prostě ať vím. Okay. Tak vezmu další. Tady to kontrolování, jako to nemusíš dělat vůbec každý den, to stačí třeba 2x, 3x za měsíc, že? Protože oni tam ty faktory jako taky nepřibývají každý den. Nevím, kde to tam vytvářeli, jo. Tady dokonce ještě, jo, to byla ta, co už byla na avízu koncem prostě července, jo, začátek srpna, polovina, konec srpna, prostě tak různě. Není potřeba prostě to kontrolovat každý den, jo. Tak už mi to zase našlo, zase je tam status posted payment at due date a když si jedu na ten due date, tak vidím, že tady ta bude zaplacena 8.9. Takže jdu a zase se tady udělám poznámku. Aha. A pak se to zkontroluje vlastně taky nějak kolem toho data. Vlastně to už nemusíš ani kontrolovat, tam už ti 100% na to přijde to platební avízo. Jo. Jo, tak jak já jsem to měla tady u té první, že vlastně jsem si už dřív našla, že budou platit 29.8., tak mě už to pak jako nezajímá. Já tam tu poznámku mám pro sebe, až když bych to třeba teďka jako dělala, tak abych nemusela třeba tady ty už dohledávat, protože vím, že už jsem se na ně dívala, vím, že jako tam mají, že to zaplatí a pak už jenom čekám, až mi přijde to platební avízo. Jo, tak já kouknu ještě na další. Tady ty by mohly být trošku jiný, protože jsou vytvořený jakoby brzo. Tak uvidíme, jestli nám to ukáže nějaký jiný status. Co se ti taky může stát je, že možná to bude problém tady že jakože ona by byla vytvořena 25.8., tak třeba ještě na tom portále nebude. Takže prostě
jim dát chvilku čas, Mhm. cca týden, jo, a počkat, jestli tam bude nebo ne. Mhm. Jo, tady tu už tam máme, tak to už má i posted payment at due date, OK. A due date bude až 22.9. Takže tady tu už tam mají taky a mají tam, že ji budou platit vlastně toho 22. Tak a ještě ta poslední. Jo, tak to už to mají taky. Jo, tak prostě je to většinou rychlý, ale někdy se může stát, že se to trošku opozdí. Jo, takže tady ta tam je taky zase due date 25.9, takže to budou platit kolem toho 25.9. Mhm. Jo, a takhle se to jakoby opoznámkuje, že pak ti to ulehčí čas, až se třeba na to budu dívat za týden, jo, tak mi tady třeba naskočí jedna nová, ale u těch už budu vědět, že jsem je prostě kontrolovala, že už tam mám tu poznámku, že kdy to zaplatí a nemusím se na ně dívat znova. Mhm. Tak jo. Takže to je vlastně kontrola tady těch toolingů. Na tom portálu, ty portály jsou jakoby různý, zákazník od zákazníka. Tady třeba máš možnost si prostě ty doklady stáhnout sama, podívat se a i jakoby na nějakou tu splatnost, ale třeba co je, tak Volvo má taky portál, jenže tam si nic sama nestáhneš, ani jako se sama na nic nepodíváš, tam to všechno funguje přes tikety, který ty si tam zakládáš. Já ti ukážu Volvo portál. Přešli, jestli mám záložku, nemám. Zapnu si to. Mám takový Excel prostě s těma všema portálama, kde máme jako přihlašováky. Některé portály prostě jakoby vzhledem k zástupnosti nemáme všichni, ale používáme jako přihlašováky těch druhých, jo, třeba kdyby mě někdo zastupoval, když měla dovolenou, tak kolegyňka prostě na to BMWčko se přihlašuje pode mnou a takhle, že nějak nikde to neříkáme. Jasně, hlavně, jasně, ale jo, ano, no, ono někdy to zase prostě, nehrotíme. někdy to prostě jinak nejde, no. Tak já ti ukážu ještě třeba tady ten je takovej blbější, že to Volvo už chce jako nějaký větší ověření, buď jako textovkou nebo telefonem, ale ten Volvo portál zrovna není jako složitý zařídit si myslím. Takže to jako nebude problém. Tak a ten jejich portál třeba vypadá jakoby takhle, jo, tam to fakt nic není, tam co tě zajímá, tak vlastně tady ten button report case, kde vlastně ty jak kdyby jim posíláš ty dotazy nebo nějaký ty problémy a takhle, pak tady vidíš jako ty tvoje otevřený, jo, anebo pokud oni po tobě něco chtějí. Já když dám to report case, tak vlastně co používám, nepoužila jsem snad nikdy nic jiného, tak je to report of finance case, protože ty, když ti třeba přijde nějaká reklamace na tom Volvu, jo, že na tom avízu budeš mít nějakou reklamaci, tak 100% k tomu ten doklad nemáme. Někdy by se třeba možná stalo, že by ten doklad omylem poslali na APčka a ty nám ho pak přeposlali, tak třeba pak bys ho jako měla, ale jako skoro ve většině případů si prostě ty doklady musím vyžádávat. Takže používám prostě tady to report finance case,
kde pak musíš vyplnit jakoby pár prostě věcí, jo, tam zadat e-mail, na který to chceš poslat, tam většinou používáme tu naši společnou adresu, máme jakoby AR-kovou adresu, to se jmenuje Customer Claims, takže tu a pak si tady potřebuješ vybrat, jo, chceš jakoby accounts payable, protože chceš řešit buď třeba nějaký odpočet, jo, nebo kdy bude zaplacená nějaká faktura a takhle, pak vybereš, čeho se to týká, jo, máme jenom Volvo, ani Polestar, ani tak nemáme, takže máme prostě tady to Volvo, chceš většinou to je švédský Volvo, to zjistíš podle konta, jakoby, co to je za Volvo, takže vybereš prostě, že to je švédský konto, pak je, co chceš, jo, jestli chceš vědět, kdy bude zaplacená nějaká faktura, tak vybereš invoice payment status, nebo jestli ti třeba neposlali nějakou jako platební avízo, jo, že bys třeba měl nějaký error a neposlali to po e-mailu, tak můžeš prostě zadat, že chceš platební avízo, jo, napsat jim tam, že jsi obdržela platbu třeba 50 000 a nic k tomu nemáš. A nebo vlastně třeba vyžádat ten doklad, jo, to je třeba ten credit note nebo deduction cases, prostě mi chybí doklad, k té reklamaci nemám ho, tak si to tady vyberu. Jo, tady v těch invoice tag většinou naklikávám non-production material invoice, protože vůbec nevím, čeho se jako ta reklamace týká, nebo tak, vždycky to jako funguje s tímhle. Tady dáš krátký popis, tam většinou píšu jako copy of document a číslo, jo, a tady jim to popíšu, že jestli mi můžou poslat kopii dokladu, to a to číslo, tu a tu částka a hotovo. Tady máme ještě teda jakoby ty jejich kódy, pro to Německo je CK06B, já tam mám ještě Belgii a tak, ale to nebudeš dělat ty, takže vlastně ty až budeš mít ten portál, tak tam budeš mít to CK06B, to je vlastně ten vendorský kód pro to Volvo. A až to máš takhle vyplněný, můžeš jít dát klidně i jako attachment, jo, kdyby se ptala třeba na nějaký faktury, kdy budou zaplacený nebo něco, tak jim tam můžeš tu fakturu prostě tady přesto přidat a pak to tady jenom submitneš. Ti můžu ukázat prostě nějaký ty otevřený. Takhle to pak vypadá vlastně, když to jakoby vypíšeš, jo, to všechny ty, co jsi tam vyplňoval, tak se to vlastně prostě tady propíše a je to jak kdyby, funguje to jak kdyby chat s nima. Jo, tady jsem taky žádala, já nevím, jestli mi někde na něco odepisovali. Tady mi třeba něco odepisovali, jo, ono ti to chodí i e-mailem, vždycky, když tam něco novýho ti jakoby napíšou nebo tak, takže tobě to prostě přijde i na e-mailu jako informace. Jo, tady jsem po nich taky něco chtěla, oni většinou prostě to řeší dlouho, takže tam většinou kopírujou to stejný, že jako kontaktovali někoho, kdo je za to zodpovědný a že mi dají za chvilku vědět. Takže ty jim tady pak klidně jako můžeš napsat zase, hej, tak co, už máte nějaké nové informace a tak, takže to funguje tak jako takový chat. Potom ti to může skočit tady vlastně i do toho My Action, to když jakoby rozkliknu, tak když ti to semka skočí, tak po tobě ještě něco potřebují, nějaký informace nebo tak, a oni ti to tam zase většinou jako vypíšou. Jo, tady třeba po mně chtějí jako jim k tomu poslat proof of delivery, nebo vlastně tu jejich objednávku, podle který jako, myslím, že asi řeším, jo, máme nezaplacený prostě nějakou fakturu, nějaký debit note, který není zaplacený, tak jsem to tady vlastně reportovala, protože ten debit note byl splatný už 37. a oni nám to furt nezaplatili. Tak jsem jim to tady vlastně reportovala na tom portálu, ptala jsem se, kdy to teda bude zaplacený, co je tam za problém. A oni mi napsali, že potřebují ještě jakoby víc informací, aby to mohli, že ho zkontrolovat a takhle. A když se ti tohle stane, ty sama proof of delivery ani purchase order nenajdeš, takže musíš pak kontaktovat sales. Jo, takže já hnedka, jak mi vlastně tady to napsali, tak jsem si našla toho salesáka, co je za to zodpovědný, za ten debit note, a napsala jsem mu, ať mi pošle jako k tomu tu purchase order a abych jim to se mohla poslat. Ty salesáci jsou jak kdo, někdo ti jako odpoví zavčas, někdo ne. Jo, jasně. Proto mi to tady už 16 dní jako stojí. Jasný, jo, tak to je všude.
Jo, takže třeba myslím si, že jediný Volvo to má asi takhle, jakože na ty tikety, jo, že tady fakt si prostě nic nestáhneš sama, musíš o všechno, jak kdyby si napsat, vytvořit si ten tiket na to. No, tak asi to tak potřebujou. Jo, ale třeba není to zase tak moc častý, jo, Právě, že bys musel no. to BMWčko používám furt, možná každý den a jo, nebo něco, že na stahování různých těch reklamací a tak. A tady to prostě jenom občas, jo, když to fakt není zaplacený, nebo se ti objeví nějaká ta reklamace na tom avízu a nevíš, co to je. To je dobře, že to není často. Tak jo. Já si myslím, že to by ode mě asi teďka bylo všechno. Já ještě určitě asi zítra se podíváme vlastně na zpracování těch self-billingů, protože ten zákazník nám jakoby ten self-billing pošle, ale někdy se může stát, že vlastně jakoby narazí na nějakou chybu. Jo, a ty self-billingy pak musí zkontrolovat a opravit je, aby se to dalo jakoby propsat do systému. Tam jsou nejčastější chyby, že třeba jakoby ten zákazník tam píše třeba materiál v jiném formátu, než ho máme my prostě v systému a tím pádem jako to narazí na chybu a ty jenom musíš prostě poupravit jako formát toho, aby to šlo dál. Jasný. Jo, nebo třeba u toho Volva se hodně často stává, že oni posílají, ten systém to páruje podle různých jako referencí a třeba když máš špatný dodací list, tak ti to nenapáruje. A to Volvo nám to posílá tak blbě, že oni jakoby, nevím proč, ale odmazávají první 2 čísla z našich jakoby dodáků. Jo, takže ty to pak prostě musíš dopisovat, opravit, že dopíšeš prostě první 2 čísla k těm dodákům a tím se ti to opraví. Nebo co jsou časté chyby a je tak, že zákazník je jakoby rychlejší než my, tím pádem on už ti prostě rychle pošle ten self-billing, ale my k tomu ještě u nás nemáme vytvořenou fakturu, takže se ti to tam stekne s tím, že vlastně to ještě nemá žádnou fakturu, ke který by se to napárovalo a musíš prostě třeba den, 2 počkat, než jakoby se to u nás vytvoří. Jo, takže to jsou prostě takové jako chyby, co se musí opravovat, aby ti to prostě se přepsalo, ten self-billing. Dobře. Tak na to bych koukla asi zítra. Souhlasím. A chtěla jsem se zeptat, jestli si náhodou nezkoušela, jestli ti funguje ten Feban, nebo... Věrčo, vůbec. Já jsem tady úplně pohřbená. Já tady mám tolik práce, ale tak můžu to zkusit. Takže myslíš teda transakce Feban, jo? Ne, jakoby nevím, jestli by se třeba chtěla vyzkoušet, jako zaúčtovat nějakou platbu nebo něco takového. Zkusím to. Hele, jestli bych tě teda mohla ukázat, mi totiž něco přišlo, je nějaký role schválený, nebo jestli to s tím třeba nesouvisí. Vidíš mě? Vidím. Zbyněk říkal, že už tě něco žádal. Jo. Tady jo, ale je tady pořád jako, že se čeká na schválení, jo, takže předpokládám, že ještě, no říkám, tak vyzkouším ten Feban a dám ti vědět, že bych si případně něco, jak říkáš, vyzkoušela, pak se to člověk nejlíp naučí. Jasně, jo, klidně. A ještě jsem se chtěla zeptat, jestli bys měla zítra čas už jako po 8. Jo. 8:45 nebo tak. Počkej, já jenom rychle